Já vás tady všechny vítám. Mám radost z každého z vás, kteří jste přijeli, kteří jste si našli čas, abychom společně se radovali z takového velikého díla, které se tady podařilo. Vítám samozřejmě i ty, kteří mě neslyší, kteří třeba teďka přicházejí a nedá se nic dělat. Protože to není teďka takový nějaký obyčejný den, tak jsme si říkali, že bychom mohli se na to také trošičku připravit. Kdo z vás máte nad 15 let, no pardon, na 20 let, tak vám všem přeji, abyste pořádně omládli a dostali jste se těsně po 20. A já věřím, že to je určitě možné, protože to, co tady máme prožít, kdo si říkal takovou krásnou větu, tuším, to byl svatý Augustín, hledej Krista a zůstaneš mladým. A tito mladí, kteří tady jsou, no přijdou ještě, věřím, nejenom, že oni nás mohou tak trošku nějak omladit, ale věřím, že tento dům, toto centrum života mládeže, by měl být domem, který obnovuje mládež a obnovuje každého, kdo tady přijde. I když se pravděpodobně až odsud odejdete, nezmění nic ve vaší občance, že byste měli najednou o nějaký den nebo rok méně, ale věřím, že až se vrátíte domů, tak třeba vaši vám řeknou, mami a tati, ty jsi jakási mladší, jsi taková radostnější a mladý člověk se vyznačuje také tím, že má v sobě optimismus a naději. Když máte třeba Vánoce, tak víte dobře, že maminky a babičky a taky otcové, věřím, občas uklízejí a pečou, připravují za tu slavnost. A my bychom se měli také připravit na tuto slavnost trošku duchovně. Máme tady Pavla Jáhna Holešinského, kterého také mnozí znáte, který třeba dlouho byl na Arše jako civilkář a ještě trošku jinak tam pracoval, tak on teďka bude mít takový kratičký úvod i s místní scholou a co vás všechno bude čekat, tak uvidíte. Pokud vám bude trošku těsněji, jako jo, tak to zkuste vydržet. Takže já vás také co nejsrdečněji vítám. A mohli bychom úplně na začátek ještě, než si vyslechneme píseň Emanuel, což byla hymna všech mladých, kteří se setkali se svatým otcem v Římě, tak bychom mohli společně poprosit Ducha Svatého, aby všechno to, co se tady bude dít, zasáhlo srdce každého z nás. Už není temno, mizí stíny, světlo lidem hlásá, že bude žít, kdo hleda pravdu neodmítá. Jen ze všech stran do ulic Říma kroky vede víra, jsou slyšet bez té slova písma, ten zvuk neumírá. Já jsem z města, já jsem z nebe, já jsem všemi ústy, že mohou lidé bez rozdílu s Ježíšem žít. Smrtí, rozsvětla jeho krásy, pod křížem naší spásy, zpíváme všemi hlasy Bůh, Emanuel, Emanuel.
končí sílu ztrácí, Ježíš z rohu stává, Duch Boží vane do všech srdcí, smíme volat sláva. A církev Pána zasnoubená za ženichem míří, smít ložit spolu s Matkou Boží společenství, jsme tu s ním. Ve světle jeho krásy, pod křížem naší spásy, zpíváme všemi hlasy Bůh Emanuel, Emanuel, Emanuel. Bůh Emanuel, Emanuel. Nové jaro, doba květu, doba nové síly, je čas, kdy všichni mohou kráčet ke stejnému cíli. Čas nových šancí, nových činů, doba nové lásky, čas volání, že Bůh je s námi a my jsme s ním, jsme tu s ním. A světlo jeho krásy, pod křížem naší spásy, zpíváme všemi hlasy Bůh Emanuel, Emanuel, Emanuel. Bůh Emanuel, Emanuel. Protože vždycky v církvi věci, které se dějí v liturgii, mají určité své znamení, tak i tady ten oltář, ta kaple má v sobě skryto nějaké znamení. Já bych poprosil pana Pavla Hladkého, který navrhoval tuto kapli, kdyby šel teď sem za mnou a mohl nám všem krátce povykládat, co jednotlivé kroky tady při tvorbě té kaple znamenají. Tady ta kaple je zasvěcená svatému Janovi, miláčkovi páně. On byl rybářem a je znázorněn na ambonu jako orel. V pařátech drží svitky písma a je tam alfa a omega. To jsem vybral kvůli tomu, že jeho evangelium začíná majestátně, tak jak orlí let na počátku bylo slovo. A to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. Pak je tam omega. Jeho poslední list, nebo poslední kniha zjevení končí právě já jsem alfa i omega, začátek i konec. Tak to je svatý Jan, ale on tady není sám. Mě zaujala báseň od Aloise Folkmana. Je to z jeho sbírky Znovu zrození. Jeden bez druhého. Žádná složitá výpočítavost. Prostý součet člověčenství. Neboť bez je znamenkem záporu mezi všemi veličinami. To je první a druhá podobná, jeden s druhým. Jak alpinisté, pupečník šňůr, musíme se zajišťovat k vrcholům života. Množí se, množí výstupy na vlastní pěsti. A Jan má vedle sebe Petra. Už v prvních začátcích skutků apoštolů on s ním chodil. Už pán Ježíš vlastně jich poslal apoštoly po dvojici. Nikdy nebyl sám nikdo. A on moc dobře viděl, proč to dělá. Tak i kněží potřebují k sobě vždycky někoho, aby nezůstali sami, protože kněz, který zůstane sám, tak buď zatrpkne, anebo nějakým způsobem ujede. Takže Petr je znázorněn tady tou skálou. O něm řekl Ježíš, ty jsi Petr, to je skála, a na té skále vzbudují svou církev.
církví je znázorněna tady ta loď. A co měli stejného, že byli rybáři? Takže tady uprostřed té lodi je zase ryba, kterou křesťané používali, ten znak ryby. Je to zároveň taková tajná, jak bych to řekl, tajné znamení, no, to bylo pro křesťany tajné znamení a vysvětlení je tady na tom svatostánku. Je to v řečtině ryba, zase ryba. A ryba v řečtině, začátky těch písmen znázorňují, nebo se dá vysvětlit, Ježíš Kristus, Boží syn, spasitel. Takže oba dva byli rybáři, pak je tam kolem lodi je síť. Ta síť tam má zase takovou dost hlubokou myšlenku. Ježíš přirovnává Boží království k síti, která se spustí do moře a zahrne velké množství ryb. A když je plná, tak rybáři ji vytáhnou a pak rozdělují, nebo vytahují dobré ryby a ty ostatní odhodí. Toto nám připomíná konec světa, kdy každý bude odměněn za to, co dobrého udělal. My v tomto životě máme možnost ještě se plácat ve vodách svobody. Můžeme se rozhodovat buď pro Boha, nebo proti Bohu. A mě to zase tak trošku připomíná ještě jednu síť. Náš Michal, on je teď na vojně, on si před vojnou koupil takového velikého pavouka. A mě ten pavouk, je to takový zvláštní, ale mě připomíná satana. Když jsme mu teď dali dva cvrčky, aby se nažral, tak ti cvrčci kolem něho chodí a nic. Dokonce pod nohy mu lezou a on se ani nehne. To jsme si říkali, je to možný, tak on vůbec nemá hlad, myslím. No a pak jsme přišli na druhý den a cvrčci byli pryč. Jo? Takže on jich zlikvidoval už potom. Až si ti cvrčci zvykli na to prostředí, řekl bych na to zlé prostředí, takové, které nám nabízí ďábel, tak a člověk se tak, jak když uchlácholí, tak potom ten ďábel zaútočí. A natahuje svoje sítě, on taky si všady natáhne sítě a ti cvrčci potom se někde přichytnou a už nemají nárok. A tak je to vlastně ani s námi. Měli bychom se rozhodovat mezi sítí toho zlého, který všude má nastražené ty svoje sítě, a měli bychom se rozhodovat pro síť rybářů. Ježíš řekl těm rybářům, už nebudete rybáři, už nebudete chytat ryby, ale stanou se z vás rybáři lidí. Takže prosme Pána, abychom byli chyceni do sítí rybářů lidí, a to jsou kněží. To je pro nás úžasný dar, že máme kněze. To nám taky má připomínat, nebo mají připomínat tady ti dva svědci, Jan a Petr. Teď ještě svatostánek. Oba dva, tady ti dva rybáři, byli první u Božího hrobu. Tady ten svatostánek znázorňuje Boží hrob. Je to takový zvláštní otvírání. Hrob je zavřený a kámen se odvalí a hrob se otevře. Takže svatostánek nám připomíná jednu hlubokou myšlenku. Svatý Pavel v jednom dopisu píše, jestliže Kristus nevstal z mrtvých, pak jsme nejubožejší ze všech lidí. Ale Kristus v pravdě vstal. Takže pro nás by bylo zbytečné úplně všechno dělat, jestliže Kristus nevstal. Takže kdykoliv se tady ten svatostánek otevře, tak ať je pro nás připomínkou, že Ježíš Kristus je živý, že vstal z mrtvých. Ještě k tomu Petrovi. Petr dostal od
Ježíše takové symbolické klíče. On mu řekl, ty jsi Petr, to je skala, na té skale zbuduj svou církev a brány pekelné ji nepřemohou. Tobě dám klíče od nebeského království. Tady, když se podíváte, tak ten kříž má pozadí ve tvaru klíčové dírky. Ježíš o sobě řekl, já jsem dveře a do Božího království můžeme přijít jedině skrze Ježíše. A dal tu úžasnou moc zase svým apoštolům a zase kněžím, kteří mají úžasnou moc, ať už dávat rozřešení, anebo proměňovat chléb v tělo Kristovo. A poslední myšlenka, doufám, že už jsem na nic nezapomněl, poslední myšlenkou je tady vůbec to obložení. Jsou to dveře, ale je to, má to takový zvláštní tvar a já bych teď chtěl poprosit mou ženu, za kterou, nebo které taky děkuji za to, že mě podpořila svými modlitbami a vůbec, že to se mnou vydržela, že jsem tu kapli mohl dodělat. A chtěl bych tady to rozjímání ukončit modlitbou, kterou my zaspíváme a podle které poznáte, co znázorňuje to obložení. Mohl bych vás poprosit o jednu kytaru. Protože je všechno připravené, tak bych poprosil o úvodní píseň a může jít průvod. Láska tvá, Pane, stále září, temnota mizí před tvou tváří, pravdou svou, která jasně plane, světlem svým osvobod nás, Pane, buď světlem nás.
Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať zůstává vždycky s vámi. Milý otče arcibiskupe, je mi ctí vás přivítat tady na tomto místě v Rajnochovicích a děkujeme vám, že jste mezi nás přijel, abyste požehnal této kapli, která bude zasvěcená svatému apoštolu Janovi. Děkujeme vůbec za to, že jste se zasadil o zřízení tohoto centra právě tady. Děkujeme za vaši stálou podporu a prosíme, abyste tomuto místu požehnal. Děkuji pěkně za milé přivítání a taky já srdečně zdravím každého z vás. Jak ty, kteří tady jsou doma ve středisku, tak místní farníky, tak ti, kteří připutovali dnes s náma prožít tuto chvíli radosti, protože mají k tomuto místu nějaké pouto. Řada z vás tady přicházela pracovat, budovat. Někteří mladí tady prožili řadu krásných chvil s druhými a pro druhé. A my dnes můžeme poděkovat Pánu Bohu za to, co se z jeho milosti a z jeho pomocí podařilo a poprosit o to, aby Pán požehnal této kapli a celému tomuto středisku. Z lidského hlediska si říkáme, dobudovali jsme. Jsme snad s tím hlavním zhruba hotoví. Musíme ale říct, že při všem tom budování vlastně tady běžel život a ten život narůstal. Když je dobudováno, bude to dál trochu jinak s tím životem. A budeme si muset i trošku zvyknout na to, že to místo je pořád naše společné místo, i když nebude potřebovat tolikrát zabrat rukama. Ono to místo bude potřebovat něco jiného. Ale je to důležité, aby to místo bylo místem svatým, které patří Bohu, kam se chodí setkat se s Bohem a načerpat, a to jak tady v kapli, přímo při modlitbě a eucharistii, tak ale v celém domě se chceme setkávat s Pánem, který žije uprostřed svého lidu, který je tam, kde jsou dva nebo tři zhromážděni v jeho jménu, který je přítomen ve své církvi. Ale všichni dobře víme, že k tomu, abychom vnímali Boží věci, potřebujeme čisté srdce. A tak na začátku poprosíme Pána, aby požehnal vodu, kterou budeme pokropeni my i tento nový oltář, kaple, dům, s prosbou o očištění. O očištění našich srdcí, ale i o očištění toho díla, které nese stopy nejen lidské lásky a obětavosti, ale i našich slabostí, když toto dílo chceme odevzdat Pánu, aby ho bylo důstojné. Milovaní, s radostí jsme se tu sešli, abychom zasvětili Pánu Bohu tuto kapli. Prosme ho tedy pokorně, aby požehnal vodu, kterou budeme pokropeni na znamení pokání a na připomínku svého křtu a kterou pokropíme také stěny této kaple. Především však usilujeme o to, abychom byli sjednoceni ve víře a lásce a představovali živou církev, putující po zemi, která je znamením a projevem Boží lásky všem lidem. Bože, od tebe každý tvor dostává světlo života. Prokazuješ lidem nesmírnou lásku.
Nevychováváš je jen jako starostlivý otec, ale rosou své milosti je očišťuješ od hříchu. A neustále je přivádíš zpět ke Kristu jako k hlavě tajemného těla církve. Svým milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby ti, kdo jako hříšníci vstoupí do posvátného pramene a tam zemřou s Kristem, vyšli z něho zbaveni viny a stali se údy Kristovými a spoludědici věčné odměny. Prosíme tě, požehnej tuto vodu. Pokropíme ji sebe i stěny této kaple. Ať je znamením té spasitelné lázně, kterou jsme se stali chrámem tvého ducha po obmytí v Kristu ve křtu svatém. A pomoz nám dojít do nebeského Jeruzaléma skrze Krista, našeho Pána. Ať v tomto domě přebývá Bůh, milosrdný Otec, ať milostí Ducha Svatého očistí chrám, ve kterém přebývá. A tím chrámem jsme my, skrze Krista, našeho Pána. Smiluj se, Pane, smiluj se, Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se. Modleme se. Prosíme tě, Pane, požehnej milostivě tuto kapli a všem věřícím, kteří sem budou přicházet, aby slyšeli tvé slovo a měli účast na nejsvětější oběti, dej zakusit přítomnost Ježíše Krista
svého syna, který slíbil všem, kdo se shromáždí v jeho jménu, že bude vždy mezi nimi. Neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Poslechněme si nyní, jak apoštol Petr nám všem připomíná, k jaké velikosti jsme všichni povoláni. Prvního listu svatého apoštola Petra. Milovaní. Přistupujte k Pánu, k živému kameni, který lidé sice odhodili, ale který je v Božích očích vyvolený a vzácný, a vy sami se staňte živými kameny pro duchovní chrám, svatým kněžstvem, které přináší duchovní oběti Bohu příjemné skrze Ježíše Krista. V Písmu svatém o tom stojí: Hle, kladu na Sion kámen vyvolený a vzácný, kámen nárožní. Kdo v něj uvěří, jistě nebude zklamán. Vám tedy, protože věříte, přináší čest, ale těm, kdo nevěří, je to kámen, který lidé při stavbě odhodili, ale právě on se stal kvádrem nárožním, kamenem, na který se naráží, balvanem, přes který se klopítá. Narážejí na něj, protože odmítli přijmout víru. K tomu také byli určeni. Vy však jste rod vyvolený, královské kněžstvo, národ svatý, lid patřící Bohu jako vlastnictví, abyste rozhlašovali, jak veliké věci vykonal ten, který vás povolal ze tmy ke svému podivuhodnému světlu. Slyšeli jsme slovo Boží. Do domu Hospodinova s radostí půjdeme. Do domu Hospodinova s radostí půjdeme. Zaradoval jsem se, když mi řekli, do domu Hospodinova půjdeme. Už stojí naše noc.
Pán s vámi. S tebou. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Ježíš vešel do Jericha a procházel jím. Byl tam jistý člověk, jmenoval se Zacheus. Byl to vrchní celník, velmi bohatý. Rád by uviděl Ježíše, jak vypadá, ale nemohl, protože tam bylo plno lidí a on byl malé postavy. Běžel napřed a vylezl na fíkovník, aby Ježíše viděl, protože tudy měl procházet. Když Ježíš přišel k tomu místu, podíval se nahoru a řekl mu: Zaché, pojď rychle dolů, dnes musím zůstat v tvém domě. On rychle slezl dolů a s radostí ho přijal. Všichni, jakmile to uviděli, reptali a říkali: Vešel jako host k hříšníkovi. Zacheus se zastavil a řekl pánu: Polovici svého majetku, pane, dám chudým, a jestli jsem někoho o něco ošidil, nahradí mu to čtyřnásobně. Ježíš mu řekl: Dnes přišla do tohoto domu spása, vždyť i on je potomek Abrahamův. Syn člověka přišel hledat a zachránit, co zahynulo. Slyšeli jsme slovo Boží. Dnes přišla do tohoto domu spása, slyšíme Ježíšova slova. A uvědomujeme si ty okolnosti. Já si dovolím ještě jednou něco z toho připomenout. Ten Zacheus je v té chvíli kritizovaný, nepřijímaný, jenom Ježíš s ním komunikuje. On přijde víc jak o polovinu svého majetku, protože říká: polovinu rozdám chudým, a ještě co jsem našedil, taky vrátím, tak nevím, kolik mu toho zbylo. A v té chvíli Ježíš řekne: dnes přišla do tohoto domu spása. Zdá se mi, že je to jak dělaná provokace pro dnešní svět. Když Ježíš přijde, může se stát, že nás o mnoho věcí obere. Někteří z toho mají strach a tuší to. Proto k Ježíšovi ani blíž nechcou jít, protože se bojí, že by jim mohl vzít tu či onu radůstku. Ale vidíme, dnes přišla do tohoto domu spása. A vidíme, že ten Zacheus, který přišel o majetek vlastně v té chvíli svým svobodným rozhodnutím, způsobeným setkáním s Ježíšem, je šťastný. Tento úryvek posloucháme v této kapli poprvé, když tu slavíme mši svatou. Já bych rád prosil při této mši svaté o to, aby ti, kteří sem budou přicházet, ať už místní farníci, protože bude kaple sloužit jako zimní kaple farnosti, když kostel máte veliký a hezky studený, tak v zimě tady bude líp, i když teď se asi dobře už vzadu potíte, tak i to vás naučí, že jsem se nebude chodit tak oblečen jako do vašeho kostela farního v zimě. Ale ta kaple bude sloužit taky mladým lidem z celé diecéze, kteří sem přicházejí prožít nějaké dny formace, nějaká setkání, studijní, pracovní, duchovní. Ale vždycky, ať už jsou to setkání jakéhokoliv druhu, budou přicházet k modlitbě a k bohoslužbě. Velmi často právě sem.
A já prosím, a snad bychom za to mohli prosit všichni společně Pána, aby na tomto místě prožívali jak ti farníci, tak všichni mladí lidé, kteří sem přijdou, setkání s Ježíšem jako Zacheus. I když je někdy bude ovládat trošku strach přiblížit se k Ježíšovi víc, protože by je mohl obrat o nějakou radůstku, kež najdou tu odvahu přiblížit se. A když udělají i rozhodnutí, že se toho či onoho zřeknou proto, aby mohli získat opravdově a naplno Krista, aby byli schopni to realizovat s Boží pomocí a objevili štěstí, štěstí Zacheovo. Aby objevili štěstí Ježíšových učedníků. Slyšeli jsme krásné uvedení předemší svatou do symbolů této kaple. A tak máme před očima Petra, kterému řekne Ježíš, opust všecko a pojď. A on jde. Jan taky, všichni další opustili. Ale je vidět, že získali daleko víc. Řekněte mě, kdyby neudělali ten krok, ke kterému je Ježíš tehdy pozval, hovořili bychom o nich dnes? V žádném případě. Zapadli by v dějinách. V té chvíli, kdy Ježíš zve, to obyčejně nevypadá jako velká věc. On zve k tomu, abychom udělali nějaký krůček. A kdo má odvahu Ježíšovi uvěřit a na tu cestu za Ježíšem vyrazit, ten první krok s ním udělat a pak v důvěře se Ježíšem nechá vést, je často pozvaný k velikým věcem, které na začátku vůbec netušil. Jako to asi netušil Petr ani Jan. A to pak Pán si dělá veliké věci. Ani Petr, ani Jan to neměli v životě lehké, to víme. Ale lehký život neznamená vždycky šťastný život. I když přišly těžkosti v životě, i když se ukázaly jejich slabosti, a čteme-li poctivě evangelia a vidíme, kolikrát tam apoštolové ukázali své slabosti. Víme, jak Petr dovedl ze slabosti a ze strachu zapírat. Víme, jak byli apoštolové nepozorní, když jim vykládal ta nejhlubší tajemství své nauky, když jim povídal o tom prorocky, co se stane, že bude ukřižován, ale vstane z mrtvých, tak se učedníci hádali mezi sebou o to, který bude mít jaké ministerské křeslo v Božím nebo v mesiášském království. No pak se ukázalo, že zrovna nedávali pozor v té nejdůležitější chvíli a proto měli tolik problémů, až přišla ta skutečnost na řadu. Všecko to tam vyčteme v evangeliu. A můžeme tam najít i ten svůj život tak. Kolikrát jsme nepozorní k tomu, co nám Ježíš říká, uteče nám to, někdy je to ze strachu, někdy se nám prostě nechce. Někdy nemáme odvahu se zříct, přijde sem řada mladých lidí. Snad se budou ptát jako ten mladík v evangeliu, mistře, co mám dělat, abych dosáhl Božího království. Zachovávej přikázání. Ale to dělám. Opravdu snad mnoho z těch mladých lidí, kteří sem přijdou, mohou říct, ale to dělám, já se snažím žít podle desatera. A pak mu Ježíš šeptne hlasem svědomí, tak dobře,
tak opust všecko a pojď se mnou. Mladík z evangelia zesmutněl a odešel. Bohužel je to realita. Vidíme i na nejednom z těch mladých lidí dnes, kteří měli krásné nadšení, byli blízko Ježíši, slyšeli jeho hlas, ale pak neměli odvahu se čehosi zříct, vzdalují se od Ježíše se smutkem v duši. Jdou svou cestou, snad nedělají nic špatného a jsou to poctiví a dobří lidé. Ale pokud je skutečně Pán pozval a oni řekli ne, často jim ten smutek v duši zůstává, jako u evangelního mladíka. Ale k tomu, aby člověk měl odvahu, aby měl sílu ke krokům, které nejsou v životě lehké, nám Pán nabízí pomoc. A tu bude nabízet taky v této kapli. Jen prosme o to, aby kdo sem bude přicházet, sem přicházel s upřímným a poctivým srdcem. Myslím tím například, když bude tady naslouchat Božímu slovu, aby to slovo skutečně přijímal jako semeno do dobré půdy. Aby to nešlo jedním uchem tam a druhým ven. Aby to nebylo jako semeno, které padne sice na dobrou půdu, ale vrabci semeno vyzobou. Protože přijde hned spousta jiných myšlenek a zapomene se na to. Nebo aby nebyly jako to semeno, které padne do křoví, protože roste všelicosi jiného, rostou všelijaké vášně, které udusí pak ta krásná předsevzetí a to, co rostlo ze zasatého Božího slova v duši. Myslím na to poctivé přicházení sem k oltáři. Protože Ježíš nám říká, když přicházíš k oltáři a tam si vzpomeneš, že tvůj bratr má něco proti tobě, nech tam svůj dar před oltářem, napřed se jdi smířit a teprve potom přijď a obětuj svůj dar. Je to tak. Je to jednoduché, ale tvrdé. Ježíš nám říká, od nesmířeného žádný dar neberu. Ani obětní dar, ani modlitbu. Běž napřed splnit to, co jsem ti řekl, a teprve potom přijď. Můžem to cítit někdy jako tvrdé. Ale bereme-li to pravdivě, pak můžeme počítat s tím, že Ježíšovo pravdivé slovo se ukazuje jako mocné a působivé i v našem životě. Jestli přidáme na tu paténu, pak jako dar podávaný čistýma rukama i svoje slabosti, i těžkosti, trable, problémy, které potkáváme, Ježíš je schopen je vzít a proměnit, jako promění ten chléb a víno v tělo a krev. Promění i to, co je nepříjemného a bolestného v našem životě, když jsme schopni mu to odevzdat jako dar. Ale nezapomeňme, co se dá, už není naše. A tak když někdo dá i to, že měl jakousi bolest, ať se s ní už dál netrápí, protože ona už není jeho, on ji daroval Ježíši. Jestli ta bolest už je Ježíšova, tak ji neber zpátky. To by skradl to, co zdaroval. A pak poznáš, jak toto místo bude opravdu požehnaným, že budeš přicházet k studnici, z níž načerpáš
a nejen nějakou lidskou sílu, nejen nějaké občerstvení v pěkném společenství, ale načerpáš z Boha samotného. Protože on se nabízí v Eucharistii jako pokrm. On se dává, on je ochoten se v nás ztrácet, abychom my rostli. A nejen lidsky, ale jako boží děti, plné božího života. Když pak z této kaple, když pak z tohoto domu odcházejí lidé do světa, tak aby tam přinášeli Krista. Jsme tady ve sklepě. Snad to připomíná katakomby prvních křesťanů. Snad to připomíná jakousi skrytost. Ale když se odtud vyjde, měli bychom vědět, že jsme tady načerpali proto, abychom zanesli mnoho do světa. Mnoho. Vždyť kdo má Boha, je ten nejbohatší. Má z čeho rozdávat. Amen. Nyní otec arcibiskup požehná oltář, na kterém se pak bude přinášet Kristova oběť. Oltář bude okouřen kadidlem, jehož dým naznačuje, že i naše modlitby se mají znášet k Bohu. Jeho vůně nám připomíná, že i my se máme stávat obětí Bohu příjemnou. Oltář bude potom pokryt plátnem a ozdoben, protože mše svatá je hostina, ve které nás zve Pán Ježíš ke společnému stolu. Milovaní bratři a sestry, nyní s radostí budeme účastni požehnání tohoto oltáře. Prosme Boha, aby zhlédl na oběť církve, která se bude konat na tomto oltáři a ze svého lidu si vytvořil věčný obětní dar. Velebíme tě, Bože, že jsi přijal Kristovu oběť přinesenou na oltář kříže za vykoupení lidského pokolení a že na slavení jeho památky zhromažďuješ s otcovskou láskou svůj lid kolem Pánova stolu. Zhlédni, prosíme, na tento oltář, který jsme připravili na slavení tvých tajemství. Ať je středem a ohniskem naší chvály a díků. Ať je svatým oltářem, na kterém budeme přinášet Kristovu oběť. Ať je stolem, na kterém budeme lámat chléb života a pít z kalicha jednoty. Ať se stane pramenem, z něhož nám bez přestání bude plíštit voda spásy. Pomoz nám připodobnit se Kristu živému kameni, abychom v něm rostli v posvátný chrám a na oltáři svého srdce ti přinášeli milou oběť svého života ke tvé cti a chvále. Požehnaný jsi, Bože, na věky.
Světla svící, která budou nyní na oltáři zapálena, nám připomínají, že Kristus je světlo pro všechny národy. Po zapálení svící se rozsvítí v kapli všechna světla na znamení radosti. Světlo Kristovo, ať září z jeho církve. Слово твое.
modleme se, aby Bůh přijal oběť své církve. A vyjdříme ke své slávě a spáse světa. Přijmi, Bože, tyto dary, které tvůj lid dnes poprvé zhromážený v tomto tvém domě s radostí klade na tvůj oltář, a dej, ať všichni, kdo zde budou mít účast na Kristově oběti, dosáhnou věčné spásy. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. Jste Bůh. Zhodu srdce. Máme je u Pána. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné. Svatý Otče, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, neboť celý svět je chrámem tvé slávy. Ty chceš, aby se všude tvé jméno chválilo a velebilo. Ty nás neodmítáš, když ti se radostí zasvěcujeme toto dílo lidských rukou. Toto místo modlitby, tento tvůj svatý dům, on nám připomíná tělo tvého syna. Pravý chrám lidskýma rukama nezbudovaný, on nám naznačuje církev. Vždyť ty jsi učinil tělo svého syna, narozeného z Panny, svým svatým chrámem, ve kterém přebývá plnost bohoství. Ty jsi na apoštolských základech zbudoval stavbu církve, jejímž úhelným kamenem je Kristus Ježíš. Ty jsi z nás vyvolil, abychom rostli v živý chrám tvého svatého ducha a jednou se stali spoluobčany svatých v nebeském Jeruzalémě, kde ty sám budeš všechno všem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něho tě chválíme a s anděli a všemi svatými radostně voláme. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Nebe i země jsou plný tvé veliké slavy. Hosana, hosana, na Kristuse. Bože hraný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana, hosana, na Kristuse. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Svatý, svatý, svatý Pán, Bůh zástupů. Že pro nedostatek místa asi nebude možné si kleknout, tak můžeme výjimečně stát při mši svaté a jenom se ukloníme při pozdvihování. V pravdě jsi svatý Bože a právem tě chválí všechno, co jsi stvořil, neboť skrze svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, mocí Ducha Svatého všemu dáváš život a všechno posvěcuješ a ustavičně si zhromažďuješ lid, aby od východu až na západ byla tvému jménu přinášena oběť čistá. Proto tě, Otče, pokorně prosíme, posvěť svým duchem tyto dary, které před tebe klademe, ať se stanou tělem a krví tvého syna, našeho Pána Ježíše Krista,
neboť on sám nám přikázal slavit toto tajemství. V noci, kdy se za nás vydal, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky a požehnal, lámal, dával svým učedníkům a řekl: vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, vzdal ti díky a požehnal, dal svým učedníkům a řekl: vezměte a pijte z něho všichni, toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku. Tajemství víry, to jsme zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste. Proto na památku spasitelné smrti tvého syna, jeho vzkříšení a na nebe vstoupení a v očekávání jeho slavného příchodu přinášíme ti, Bože, toto díku vzdání, tuto oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve, vždyť je to oběť tvého syna a jeho obětí jsme byli s tebou usmířeni. A nás všechny, kdo přijímáme jeho tělo a krev, naplň jeho svatým duchem, ať jsme jedno tělo a jedna duše v Kristu našem Pánu. Skrze něho, ať se před tebou stáváme obětí úplnou a ustavičnou, abychom dostali dědictví s tvými vyvolenými, s nejsvětější Pannou a Bohorodičkou Marií, s tvými apoštoly a slavnými mučedníky, se svatým Janem, Blažejem a se všemi svatými, našimi zastánci a stálými pomocníky. Pro tuto oběť našeho smíření dej, Bože, celému světu mír a spásu. Pamatuj na svou církev putující po této zemi, upevní ve víře a lásce. Pamatuj na svého služebníka, našeho papeže Jana Pavla, našeho přítomného biskupa Jana, jeho pomocného biskupa Josefa, biskupský sbor, kněžstvo a všechen vykoupený lid. Slyš naše prosby, dobrotivý Otče, a stůj při nás, vždyť stojíme před tebou podle tvé vůle. Smiluj se nad svými rozptýlenými syny, abychom všichni byli jedno v tobě. Přivítej ve svém království naše zemřelé bratry a sestry i všechny, kdo z tohoto světa odešli v tvém přátelství. Splni naši naději, že s nimi budeme v tobě věčně žít a vidět tvou slávu skrze našeho Pána Ježíše Krista, neboť skrze něho dáváš světu všechno dobré. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Modleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť
odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, i moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Amen. Pokoj Páně zůstává vždycky s vámi. I s tebou. Pozdravte se navzájem pozdravením pokoje. Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme.
patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král, ty jsi tolik nádherný. Celý svět se ti klaní, tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, tobě patří chvála, čest a sláva. My zvedáme svoje dlaně, my voláme, ty jsi Pán, vždyť ty jsi Pán, ty jediný, ty jsi Král. Bože, náš nebeský Otče, ty jsi dal nám i svým dětem pravý chléb z nebe. Požehnej tento nový svatostánek, v němž bude tvůj syn přebývat mezi námi. A dej všem, ať ve všech, kdo se mu zde budou klanět, roste radost a pokoj, neboť on s tebou žije a kraluje na věky věku. Modleme se. Působením svátosti, kterou jsme přijali, oživuj, Bože, naši víru. Ať tě stále více poznáváme, abychom se ti v tvém domě klaněli vždycky v duchu a v pravdě a jednou se mohli radovat se všemi svatými u tebe v nebi, skrze Krista, našeho Pána. Amen. Dalo by se o tom ještě mnoho hovořit, ale chci vám ještě jednou poblahopřát. Chci Pánu Bohu poděkovat spolu s vámi za tuto krásnou věc, kterou Bůh a jistě Maria tady vytvořili, a chci popřát otci Ivanovi,
i jeho spolupracovníkům, tomu týmu, který tady funguje, aby se jim dařilo tvořit prostředí, ve kterém by každý mladý člověk, který přijde, se cítil doma. Cítil se doma. Cítil se milován. Cítil se, že je potřebný, že se na něj čeká. A to je to hlavní, co můžeme těm mladým lidem nabídnout. Potom Pán ty věci už ať dotvoří. Tak vám Bůh žehnej. Už toho tady bylo řečeno velice mnoho. A nevím, jestli bylo tady řečené také poděkování otci arcibiskupovi, tak bych tě chtěl ze srdce poděkovat nejenom za to posvěcení, ale také za takové nastartování našeho týmu. Díky za takový program, který si nám nějak vytýčil, kudy máme jít a jak máme jít. Je to samozřejmě zavazující, ale chci říct si třeba nejenom za sebe, ale věřím, že za celý náš tým, že bychom tím směrem se chtěli jít, nebo budeme se snažit jít. Tak Pán mu zaplať. Pak bych chtěl taky samozřejmě ještě poděkovat vám všem, kteří se nějak zasloužili o cokoliv, o vybudování tohoto střediska, tohoto centra, ale kteří se ho také budovali i na kolenou, Pán mu vám zaplať. A protože jsme křesťané, tak bych vás chtěl pozvat všechny, opakuji ještě jednou všechny, na 3 takové akce. Hned teďka nebylo by dobré, aby se nám utekli. Já věřím, že když otec arcibiskup požehná to jídlo, které máme nahoře, že se rozmnoží, že bude určitě na všechny, jako jo. Pojďme se podívat na zázrak. Tak vás všechny zvu nahoru do našeho centra se všichni naši hosté. Potom v 17 hodin vás zase zvu do kostela, kde bude takové recitační pásmo Schola Cantorum skromní říže o Jobově, to velice krásné. Aspoň se trošku schladíte. A pak vás samozřejmě ještě všechny zveme, kde už umí samostatně chodit, tak vás všechny zveme na taneční a zábavný večer do kulturáku tady v Rajnochovicích. Začíná to v 19 hodin a končíme ve 24 hodin. A místní lidi samozřejmě, že jsou potom na nedělní mši svatou, která bude jako obvykle 8.55. Tak prosím vás, přijďte mezi nás, aby takové společenství lásky pokračovalo nahoře. A teďka bych prosil otce arcibiskupa, aby nám na závěr požehnal, nebo jestli něco chce říci. Možná ještě jsem zapomněl ohlásit, že právě v tomto okamžiku jste také v přístavu, nebo v přístavě. Že tento dům, kromě toho, že má název Fara samozřejmě, dostal také název Přístav. Proč? Tak přemýšlejte. Já bych ještě jednou přidal slovíčko díky opravdu všem, kteří se přičinili o vybudování jak všeho toho hmotného, tak i těch vztahů a atmosféry a toho všeho duchovního. A nejméně chci poděkovat taky těm, kteří pomáhali cítit žaludky těch, co pracovali, protože bez nich by se to taky nedařilo. A místním chci poděkovat, protože přeci jenom jako místní farnost nesou jaksi větší zátěž možnosti se tady zapojit. A zároveň chci místním pogratulovat, protože je to jediné místo v diecézi, kde farnost je tak známá všem mladým v diecézi. Myslím, že ani Olomouc není zdaleka tak známá mládeži jako slovíčko Rajnochovice. Takže gratuluju vám k tomu, že jste se stali mezi mladými nejznámější farností v naší diecézi. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání.
Dobrotivý Bůh, Pán nebe i země, který vás dnes zhromáždil k požehnání této kachaple, ať vás obdaří nebeským požehnáním. Amen. Bůh Otec, který ve svém Synu zhromažďuje všechny své rozptýlené děti, ať z vás utvoří svůj svatý chrám a příbytek svatého Ducha. Amen. Milosrdný Bůh, koruna všech svatých, ať vás uchrání od každého hříchu, ať přebývá ve vašich srdcích a dá vám účast se všemi svatými na věčné blaženosti. Amen. Požehnej vás všemohoucí Bůh Otec, i Syn, i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, Bohu díky. Chci, Pane, chválit tě, den ode dne víc, chci, Pane, chválit. Then all dead never.